Ahoj kamarádi a kamarádky. Nejdřív bych vám chtěl poděkovat, protože už vás je přes 1500 sledujících, což je něco, co jsem ani nepředpokládal v době, kdy jsem začal natáčet. Těžký bylo i takovýto hledání, abych se nějak odlišil od ostatních youtuberů, vymyslet prostě to propojení té přírody s tou historií. Takže všem vám moc děkuju, vážím si toho. Chtěl bych poděkovat třeba i panu Václavovi, který mi pravidelně píše přes Messengera hodně kritické připomínky k mým videím. Pro mě je to docela dobrá zpětná vazba, i když celou řadu těch věcí nejsem schopen napravit, to bych prostě musel mít výrazně dražší techniku a mě se za to nechce utrácet, protože i když je to blbý, tak nevím, jak dlouho mě bude bavit točit a mít pak doma nějakou drahou kameru. To se mi nechce, stačí v tuhle chvíli, že prostě mám dvě. Pořád i kam jezdit, to je obrovská výhoda. Chtěl bych pozdravit Tomáše a Janu z kempu U dvou lišek, se kterými jsme se s Michalem setkali. Už je to teda delší dobu, protože vy tohle video zase vidíte s více jak měsíčním zpožděním. Protože Tomáš s Janou nám přivezli bednu knížek, které se nějakým způsobem týkají přírody, sešity rychlejších šípů, knížky od Jaroslava Foglara, Ernsta Thomse Seatona. Ale mimo nima, nebo mezi nima byla jedna maličká, tak aspoň tu jednu vám chci ukázat. Zálesácká kuchyně od F.A. Elsnera. Je to zajímavé, nikde tady není napsaný celý jeho jméno. To je František Alexander Elsner. Narodil se tuším v roce 1902 a umřel někdy v 70. letech a byl to český cestovatel. A scout napsal několik knížek a mimo nima, nebo mimo to napsal knížku Zálesácká kuchyně. Mě to připomnělo trošičku Michala Straku a Martina Žáťu, protože Michal Straka ukazoval v jednom svém videu první tremskou kuchařku od Tonyho Linharta, vydanou v roce 1992. Tady tohle je vydání z roku 1991, ale původně to vydal v roce 1970. A najdete tam vlastně všechno, co se nějakým způsobem týká vaření v přírodě, ať už je to rozdělávání ohně, to, jak stahovat zvěřinu, pokud si ji sami ulovíte, a pochopitelně je tam celá řada receptů, pistolnický guláš, slanina z vejci, telecí pečeně na slanině a tak dál a tak dál, dušený tetřívek, srnčí a jelení maso, popisy, jak tady tyhle věci zpracovat, ale co se mi na tom líbí, že třeba hnedka na úvod je tam, jak pracovat s nožem, jak pracovat se sekerou, jak si rozdělat oheň. Je tady prostě komplet všecko, co se týká vaření v přírodě a ohně jako takového, tím nemyslím liháče a plynový vařiče. Takže tohle je knížka, která mi jako udělala velkou radost a takových pokladů, ta krabice byla plná, takže Janě a Tomášovi děkuju, udělali mi radost a pojďme se podívat na první záběry. Thank you.
První místo, kam jsme dneska s Michalem vyrazili, je Hradiště Holý vrch, nebo taky Hradiště Bukovec. Mělo rozlohu něco kolem 4,5 hektarů, nachází se kousek od Plzně a je zajímavý hnedka z několika pohledů. Ono bylo osídlené poprvé v době Hallstatu, to znamená zhruba 700 až 450 let před naším letopočtem. Samozřejmě, že při prvním průzkumu okamžitě bylo řečeno, že to byly Keltové, i když tomu tak nebylo. Jsou s ním spojené dvě zajímavé věci. Ta první, že potom bylo následně teda ještě obýváno Slovany zhruba v 8. až 9. století a s tím je spojeno vyjádření kněze Hilariose Litoměřického z roku 1467, kdy v jednom svém kázání řekl, že to byla vlastně původní Plzeň. Mezitím ale vznikl ještě starý Plzenec Hradiště, takže ono se předpokládá i to, že se vznikem starého Plzence tady tohle zaniklo. Ta další zajímavá věc, která vlastně je s ním spojená, je z roku 1836, kdy tam byl prováděný geologický průzkum kvůli těžbě různých surovin a přitom tam objevili ty spečený kameny, ty spečený valy. Bylo to vůbec první místo v Evropě, kde byly ty spečený valy objeveny. Při nějakých pokusech, které se dělaly, se zjistilo, že k tomu byla potřeba teplota někde kolem 1000 stupňů Celsia. A není teda možný, aby to bylo způsobeno pouhým hořením dřeva, které by tam bylo nahromaděné. A vlastně se neví ani z jakého důvodu to vznikalo, jestli to udělali úmyslně, nebo jak je jasný, že při dobývání to být nemohlo. To Hradiště je kouzelní, protože jsou tam krásně vidět valy. Je tam nádherný výhled na Berounku, ono je přímo nad Berounkou. Ze tří stran chráněný poměrně prudkým srázem. Uvidíte i jeho obrázek. No a od něj, když jsme si ho prohlídli, má teda neskutečnou atmosféru. Já si prostě tady na těchto místech vždycky představuju, co tam asi žilo za lidi. Když jsme na nějakém hradě středověkým, tak víme, že tam mluvili česky nebo německy, maximálně latinsky. Tady vůbec nevíme, neznáme řeč těch lidí, nikdy se ji nedozvíme. Nevíme, jaký měli osudy, jakou měli historii. Tím myslím v tom období těch 450 až 700 let před naším letopočtem, protože z té doby nemáme ani záznamy z doby existence nějakých římských kultur a podobně. Nemáme pořádně psané dokumenty. Je to něco, o čem budeme moct vždycky tak akorát snít. Odsud jsme pokračovali na jednu vyhlídku nad Berounku a potom kolem Berounky zpátky do Bukovce. A byla to moc hezká cesta, pojďte se na ní podívat. Thank you.
No a pak jsme s Michalem dokončili velký plán, který jsme měli, a sice navštívit všechny hrady nebo jejich zříceniny podél Berounky od Prahy až do Plzně. To znamená celý ten úsek nějakých zhruba 135 kilometrů. Tuším, že zrovna z Chrástu, kde začínají vlastně vodáci sjíždět Berounku, až k Vltavě je to 129,5, jestli se nepletu. Takže my jsme dneska navštívili poslední z těch zřícenin, a to je hrad Věžka. Ta jeho historie je taky velmi zajímavá. Já až nahoře na ceduli jsem se dozvěděl, že údajně jako prvním majitelem nebo stavitelem měl být někdo z Chrástu v roce 1300. Je to jenom tady na té desce, nikde jinde jsem na to nenarazil. První zmínky, které jsem objevil, byly z roku 1351, kdy majitelem hradu byl Racek ze Švamberka, který měl ženu Marii a po ní pojmenoval i kostel, který tam vybudoval. Je to kostel svaté Máří Magdalény a byl hnedka pod hradem. Takže víme, že hrad tam byl v roce 1351, předtím pravděpodobně už mohl mít nějaký majitele. Co je zajímavé, že maminka toho Racka ze Švamberka se jmenovala Žižka. Slyšíte dobře, Žižka bylo ženský jméno a objevuje se několikrát v té zhruba druhé polovině 14. století. Já jsem kdysi četl nějakou studii, jak právě jméno Jana Žižky vzniklo, nebo to Žižka, jak to mohlo vzniknout, protože už někdy kolem roku 1360 se objevuje na Moravě vesnice, která se jmenuje Žižka. Mistr Jan Hus použil výraz Žižka v jedné ze svých raných prací a měl to být název pro knedlíky. V 16. století, v 17. století bylo jméno Žižka překládáno jako jednooký. Víme, že Jan Žižka z Trocnova, že to Žižka byla přezdívka. Stejně tak to nemuselo být ani ženské jméno, mohla to být taky přezdívka té ženy. Nějaká, jakákoliv, spojená s nějakým slovem, který dneska už vlastně neznáme, protože se už kdysi dávno přestalo používat. Takže ten majitel hradu Věžka měl maminku, která se jmenovala Žižka. V každém případě jedním z majitelů byl Otík z Chrástu, který se dostal do nějakého sporu s králem Václavem a čtvrtým, a vojska Václava IV. Oblehla ten hrad Věžka někdy v roce 1405, jestli se nepletu, a obléhala ho půl roku a pak jeho posádka kapitulovala. Teda překvapilo, že ten hrad jako byl poměrně rozlehlej. Co ho pak bohužel v historii potkalo, bylo to, že v dobré víře se ho rozhodli vykopat, protože to byly jenom sutiny, rozhodli se odstranit a hrad vykopat pioníři v letech 1962 až 1972. Byl tam proveden archeologický průzkum v roce 1967, co se ale bohužel nestalo. Musela to být chyba toho památkového ústavu, ne těch pionýrů, když už jim dovolili to tam vykopat. Ten hrad nebyl zakonzervován a to, co oni pracně vykopali, se začalo bortit. Na fotografiích z té doby, a je o tom hradu, je pěkný video, který natočil právě, tuším, památkový úřad v Plzni, tak je tam fotografie, kde je třeba vidět krásný gotický portál, celý prostě průchod dveřma jakoby s gotickým portálem. Tak to už tam nenajdete. To je pravděpodobně beznadějně ztracený. V každém případě ještě pořád tam toho hodně zbývá. Je to moc hezká lokalita. Předpokládá se, že finální konec toho hradu byl způsobený v roce 1478, kdy byl pobořen vojsky Plzeňanů a Matyáše Korvína v době podibratských válek.
ti z vás, kteří si vzpomínají na moje video, kde jsem navštívil Kokocko, tak to byla stejná situace. Tam se předpokládá, že ta vesnice, včetně tvrze, pravděpodobně zanikla v době těch poděbradských válek. To, jak se s tím hradem zacházelo, kritizuje i náš přední kasteolog Tomáš Durdík ve své knize Encyklopedie českých hradů, kde doslova píše: zodpovězení těchto otázek do značné míry znemožnilo nezodpovědné, neodborné vykopání hradu, které způsobilo nenahraditelný zánik prvořadých historických pramenů k podobě, funkci a vývoji objektu. Zubožené zbytky hradu ponechané z velké části po dokončení výkopových prací bez konzervace, odborné dokumentace a zajištění zanikly a dále zanikají. Osud hradu Věšky by měl být pro nás výmluvným mementem, významnějším o to, že značné vypětí a jisté dobré úmysly zde vedly k tragickým koncům představujícím nenahraditelnou kulturní a historickou ztrátu. Je to opravdu škoda, zvlášť když vlastně těm výkopovým pracím byl přítomen i archeolog. Zůstalo tam jedno jediné místo, které nebylo pořádně prokopáno, a vlastně díky tomu došlo i ke sporu mezi Drahoslavou Menclovou a právě Tomášem Durdíkem, protože paní Menclová předpokládala, že šlo o hrad s plášťovou zdí, to znamená hradba a všechny budovy uvnitř naplácané na tu hradbu, zatímco pan Durdík předpokládal, že šlo o hrad s palácem jako hlavní stavbou obranou i obytnou. A co zůstává otázkou, je to jedno jediné místo, kde se mohla klidně nacházet věž. A v tu chvíli by šlo zase o úplně jiný typ hradu. Třeba se jednou najde někdo, kdo to prokope. Škoda, že ten hrad dopadl tak, jak dopadl, protože i v těch 60. až 70. letech tam byl přítomen archeolog, který se správně tady o tyhle věci měl postarat. Měli to pořádně zmapovat a tak dále, a tak dále. Nestalo se, což je škoda. Pojďme se na ten hrad mrknout.
No to je dneska všecko. Loučím se s váma z našeho kempu u děravého Ešusu, kde jsme dneska s Michalem skončili. A těším se příště. Dávejte na sebe pozor.